kdo vymyslel ta dvě strašná slova. Zachovejte klid. Má pravdu. My máme pravdu. A proto zachováváme klid. Šlape vám někdo po ní? Zachovejte klid. Chvějí se vám víčka? Zachovávejte klid. Kalí se vám zrak? Zachovávejte klid. Derou se vám slzy do očí? Zachovávejte klid. Ve žluči tone vám tělo? Zachovejte klid. Stěžkl vám jazyk v ústech? Zachovejte klid. V žílách se vzpouzí vám krev? Zachovejte klid. Mrtvého přivezli syna? Zachovávejte klid. Že řítí se vám krov? Zachovejte klid. Že žížaly vás žerou, že hlavu zvedl had? My usečíme hada. Jen zachovejte klid. Že vždy jsme ostrov klidu. 100, 200, 300 let. Můj lidé, to chce klid. Budeme jednou balvan. Obrovský balvan klidu. Porostlý vzácnými mechy. A na něm vyryto bodly, že zachovali jsme klid.